Nože procházíme jakousi bránou na nádvoří. Je to vůbec nádvoří? No, je to nádvoří, no, tak to už jsme tu taky viděli něco jako nádvoří. Proč mají tamhle ty baráky takový divný okenice, to nechápu. Další zajímavý architektonický prvek. Další zajímavý architektonický prvek si přiblížíme. Nazývá se schody a používají se k vertikálnímu posunu předvedu názorně. A ano, a funguje to i obráceně. Teď jsem trochu zakolísal, omluvte zhoršenou kvalitu obrazu. Toto je kanálová mříž, no tou se zabývat i příliš nebudeme, poněvadž smrdí. To na tom videu asi nepoznáte. No, prostředek k odpočinutí unavených pohybových aparátů, lavička. Zasazená do země, tuším, ano, no. I ty Němci už jsou prozíraví jako Češi. V Čechách se kradou i lavičky přimontované, tady to zřejmě tak daleko ještě nedošlo. No, tohle vypadá jako hlavní budova, že by, dejme tomu, s jakýmsi hlavním vchodem, ale nepleťte se mi tam. No, teď tam mám nějaký lidi na záběru kvůli vám a jste to vy ještě k tomu. No, a ano, tohle je konečně takzvané hlavní nádvoří. Původní architektura hradu cihlová, později doplněná architektura kamenná. Zdi porostlé, strom života. No, tak tohle už jsme taky někde viděli, že? Bohatě zdobené, no tedy červená s bílejma pruhama ze sotva je bohatě zdobené, ale bohatě zdobené takový ty balkóny, no ano, to bylo ono. Nejsou příliš bohatě zdobené. Cedule, ano, cedule to jsou důležitá, takže si ji hezky prohlédneme. Já Reskarte, budeme sem chodit celý rok? Ale máš sejra. Sýr? Kéze. Kéze. Ale pánové, vy se opravdu příliš nevyznáte v němčině, že ne? To je kafe, čili lístky. No, další dveře, okna, střecha. Ano, jistá místní, tedy nemístní dáma, naše nereportérka, naši nereportéři, už jsem je určitě zmiňoval. No, strom života, to už jsme tu jednou viděli. No, myslím, že už tu nic zajímavého není. Já se s vámi okap, to jsme tu už taky viděli, já se s vámi teda loučím.